ale bylo to super, co? Půjdem příští rok znova? To teda půjdem. Rok se s rokem sešel a my jsme zase tady na schodech. Letošní téma plesu byl Velký Gatsby. Celý večer hrála tematická hudba a nechyběla ani výzdoba, která krásně dotvořila atmosféru. A my jsme si to neuvěřitelně moc užili, však se sami podívejte. Perly, atmosféra bláznivých večírků 20. let a velkolepá show. To přesně byl letošní ples studentů Masarykovy univerzity. Letos se návštěvníci dočkali i několika novinek. Letos máme konečně celé Bobby centrum, a což jsme loni a předloni a nikdy předtím neměli. Takže jsme doplnění o Legrotu, tak se nám zvýšila kapacita, takže jsme velice rádi. A taky díky tomu, že jsme měli 3 sály a nejenom 2, tak jsme si mohli dovolit i kasino, které je právě v Café de Paris. Téma plesu vynesly i dámy na svých šatech, lodičkách a účesech. Já úplně miluju tady tu módu, 20. léta, hrozně ráda tancuju a tohle je vlastně přesně můj styl, takže já si to moc užívám a jsem ráda, že tady můžu být. Většinu doplňků jsem měla doma, takže to ani nedalo takovou práci. Návštěvníci plesu mohli zavítat také do kasína, kde mohli prohrát například celé ubytovací stipendium. Myslíte si, že to dneska vyhrajete? Ne. A co jste už vsadil? Jednu tu 50 a vyhrál jsem za červenou a teď čekám na prohru. Takže nehodláte prohrát všechny své úspory nebo ubytovací stipendium? Já jsem si vybral peníze na to, abych je tady prohrál, ale pak jsem zjistil, že nemůžu. A jak se vám líbí tato příležitost kasína na plese? Já jsem velký fanoušek hazardu, takže já jsem se na to velmi těšil a jsem rád, že je tady příležitost si zahazardovat. Myslíte si, že to dneska vyhrajete? Jo, jednoznačně, jednoznačně. A co jste už vsadil? Ještě nic. Takže nehodláte prohrát všechny své úspory? Možná, to uvidíme v průběhu večera. O hudební zážitek se celý večer starala kapela Frontman a nechyběla ani barmanská show. A to je od nás všechno. Tak zase za rok.